Kamarádi, mám rozehrát svoje Casio! Ale to je špatná odpověď, protože když se ptám, mám rozehrát svoje Casio, chci slyšet asi jo! Takže ještě jednou, mám rozehrát svoje Casio! Cože? Co? Tak jo, super, text umíte, tak můžeme na to! Jsem král a ty budeš chtít, abych ty ho tam dal, abych dotáhl svou vládu a nastolil vládu. Někdo sice plká o svých žezlech a já plkách, ale že zlobí se nikdy v noci nezlomí. Pozná, že jsem frér, až ti ukážu, jak se hraje, budeš to chtít ještě dnes, až ti ukážu svůj čest, až se urcu do kláves a zahraju svý skákal pes. Bude to znít jak Beethoven a ty budeš dohoven. Mám hlas jako Slavík, ksich jako Jaroslávek, jsem mistr dikce, dokážu zaspívat i to, co Vojta dikce, ale bojí se. A jsem absolutní mačo s těžkým obchoduju líp, než Richard Krajčo, mám rytmus jako klus. Klus jako rytmus, chceš mi vzít, že ne, tak to zkus a budeš mít fus. Mimochodem, ta věc, co mi mnoha věci kladá, ta takovýho draka nemá ani dádlo. Tak co? Tak co? Tak co? Mám rozehrát svoje Casio. Asi jo. Mám rozehrát svoje Casio. Asi jo. Mám rozehrát svoje Casio. Asi jo. Asi jo. Asi jo. Jsem král a ty budeš chtít, abych ti ho tam dal. Prostě chceš být moje služka, co se mnou nesleze z lůžka. Má kapela jsou rytíři kulatýho stolu, co když se rozjedem to spolu, tak kalhotky ti jdou dolů. Každý z nás představuje životní legendu, co kvůli ní pro pračky přestaneš chodit na kindu. A místo toho budeš chtít, aby ti někdo z téhle party po koncertě udělal 2 nebo 30 party. Tak co? Tak co? Tak co? Mám rozehrát svoje Casio. Mám rozehrát svoje Casio. Mám rozehrát svoje Casio. Asi. A nyní, dámy a pánové, vám představím naše kapely. A náš kytarista, když rozezní svý struny, všechny holky na boru mu chtějí kupovat rumy. A pak každý od nich chce každá pár klapek a pupek na kytaru. Pohoušněme vše. Pohoušněme číkají elektrický Casio. Když začne se svým benchovým rolem, šílej ženský kolem, i když hraje folk, každá si chce zažít hardcore, na bencho dělej bor, Cidlický junior. Dělej Cidlický a kompletní Casio. A tady ten porec, když rozezní svůj saxík, každá si chce zkusit nezávazný sexík, každá chce okusit kus obrovskýho péra, kterým disponuje Adam Coopera. Adam Coopera, jeho zlatý Casio. A tady ten drummer, když uchopí paličku, každá holka v sále mu chce ukázat pičku a potom s ním celou noc dělat šuky, když se do toho zde obře, jste přítomný šuky.
ničí mojí touhu nasyt. Každá má chuť na toho ohromnýho ptáka, tohle super kusáka Pavla Brzáka. Kytarista, když mává svým sladkým dřevem, všechny holky omdlévají s dřevem, jo, bejt frajer jak on, tak taky šucháš bundy, stejně jak to dělá se přítomný Lukáš Bundil. Lukáš Bundil je dřevěný Casio. Basista, když si basový struny drhne, každá holka v okolí 3 kilometrů zvlhne, každá o tom sní, že bude v ní, že ji bude mít v moci svý Jan Cidlický. Jan Cidlický a na nízké tóny pro vaše nízké pudy. Kytarista, když rozezní svý struny, každá na něm cítí, že to v posteli umí. Každá ho chce vysát jako jončák, když se do toho opře zde přítomný Volťák. Počkejte kluci, když Volťák hraje solo, je to opravdu solo. Ale já bych zadal svoje první solo v životě, co je to? Když naráží plánu, žádná z vás neodolá, budeš křičet ach, nepomůže ti ani Allah, takovou moc má pan Emil Valach. Emil Valach a jeho bratata. Tenhle zpěvák, když rozezní svý zpěvy, všechny holky v sále se z toho můžou zjevit. Každá kouří teď a tí kozy pocáká, sperma super zpěváka Petra Brzáka. Děkujem! Petr Brzák, tak co Peťo, máš pro mě taky nějakou zprostou básničku? OK, takže já jsem básník, poeta. Já si to připravil všechno, rýmuje se mi to úplně parádně. Já jsem tady toho frajera s těma ostatníma frajerama, vlastně ne, tenkrát tam byl sám. Potkal poprvé, už je to docela dost let zpátky, na festiáku v Kytlici tenkrát. A říkal jsem si, ty vole, ten je dobrý. Je fakt dobrý, ty vole, z toho kluka jednou bude. Hele, já jsem z něho byl perplex, jmenuje se Xindl X! Už je konec! Děkujeme, kamarádi! Díky moc, byli jste fakt super!
super. My bohužel opravdu musíme chvátat ještě na další hraní, ale pojďte si spolu udělat jedno selfiečko, ať máme na ten památný dnešní večer nějakou památku. Jste pro? Takže vydržte takhle s těma rukama nahoře. Vy zkuste teďka 3 minuty zvát, než my se tady naštylujeme. Musíme dolů, protože hlavně na té fotce jste vy. Tak můžem? Jste ready? Kdo chce být vidět, ať si leze na záda? OK, udělá to správně. Tak jdem. 3, 2, 1 a pojď! Ještě jednou! Tak jo, Pardubice, děkuji moc. Mějte se krásně. Moc dobrou noc. Synu. Díky! Čau! Čau. Díky, ahoj.